Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miss 2014 Gabriela Franková. Gabriela Franková je poměrně čerstvá mis. Jak dlouho jste mis? 2 týdny. 2 týdny, no tak 14denní mis. A jak se cítíte? Cítím se skvěle. Pardon? Cítím se skvěle. No, ještě, abyste byla namíchnutá nějak. No a počítala jste s tím, když jste šla do té soutěže, že máte velký šance? Ne, já jsem si vůbec nepočítala. Ne? Já jsem šla rodině dokázat, že na to nemám. Na ten casting. Vy jste šla dokázat rodině? Ano, protože oni mě tak dlouho nutili a přemlouvali, tak jsem jim řekla, tak fajn, tak já tam půjdu. Jo, doma chtěli, abyste šla, a vy jste nechtěla. No, já jsem nechtěla. Tak jsem řekla, tak fajn, já tam půjdu, budu to mít za sebou, ukážu vám, že na to nemám a bude to všichni spokojení. Já jsem tohle doma prkát udělal, vždycky to tak dopadlo, ale teda. Že jsem jim dokázal, že jako chtěli nesmysl. No a tak vám začal nový život. No, začal, no, hodně nový. Vašemu příteli taky, že jo? To tady vždycky probíráme, to je takový moje oblíbený tradiční téma. Já si představuju, že by moje slečna se stala mis, co by bylo za poplach baráku teda. Hlavně pro mě. A vždycky oni tady říkají, že si rozumějí taky, že jo, rozumíte si, no já. Vždycky říkají, že nic je nerozdělí, že s někým si tak nerozuměl jako s tím prvním. No je to tak? Je to tak, že jo. Já ve všem si rozumíte. Ve všem, no, já jsem si myslel. Ve sportu, v koníčkách. Běháte? Ne, my neběháme, my se to nepovídáme, ne. Vy si povídáte? My se nepovídáme právě, jako u běhání, protože neběháme. Jo, takhle. Ani doma si nepovídáte? No, doma si povídáme. Doma. No a vy máte teď jako mis program, to je teda tam... To je korunka, jestli si chcete. To je ta misářská pravá? Ano. Jo. Tak já vím, že si vždycky tak jako zkoušíte, tak jestli si chcete zkoušet. Jo, se mnou mluvíte malinko už jako s debílkem, co si pravidelně zkouší tady korunky, ale malinko se na to ujete i prostě. No. Každoroční. Je to takový můj každoroční. No, to mi říkají vždycky. A jsou také rozesmátý, sluší vám. No, ale takže máte program teďko minimálně na rok, ne? Ano, to mám. Dostala jste byt, jo? Ono je to teda všechno půjčený a na docela dlouho, ne? Byt no, na byt rok, mám na rok, ano, auto to na dva. To mě přidali minulý čtvrtek. A přítele na pořád. Uvidíme. A jaký máte koncept, že jako to bude dál? Bydlí s váma v tom bytě? A dojíždí za mnou. Dojíždí, chuda. A kde to vždycky začíná, on dojíždí, no. Dneska nejezdí, já nebudu doma, no. No, tak. Jo. A co on dělá? Podniká. Ne tady, jo? Ne. Jak to? Já tady mám rodiče. Já tak, no, proč nepřišel? Tak jsem mu nechtěla. No, už to začíná. Už to začíná, no. Nepřijde, přijde jinej, že jo? To jako je nebezpečné. A mě vyzvedne. Že vás vyzvedl? No, mě po tady tom pořadu vyzvedne. Jo, přijde potom, no. K zadnímu vchodu. No, tak mě ho představíte, já mu řeknu pár vět. To, že mě to vždycky překvapuje, že modelky často říkají, že by si rádi zahráli. A já bych si rád teda zamodelingoval. A na druhou stranu já můžu teda zítra sezmu hadry, projdu se pomalu, tam nikdo nebude, nebo zase někdo vypadni, ale můžu to dělat. Ale to hraní vyžaduje určitý talent, to je zvláštní věc. Máte pravdu. Cože? To máte pravdu, no. No, ne, tak jako ono to na to si myslet mě přijde vždycky trošku brzo. No. Vás se rozesmává, jo? Musíte taky mít pregnantní výslovnost třeba. Ano. Zkuste to. Já mám sucho v puse. To já taky. No, to je hodně. Ale já mám žádný... Ne, ale že máte takovou tendenci malinko trmolit, že jo? No. Tak když jsem nervózní, tak ano. No to já jsem taky nervózní a mám sucho v puse, proto máme sucho v puse, že jsme ze sebe nervózní.
řekl. Prosím. No tak zkuste s pregnantní výslovností. Ano. Říct, co vám to dalo, že jste vyhrála mis. Tak to je velká příležitost na žvanění voniče. Ono je brzy. Ono je brzy říkat vlastně... Ne, nemůžete, ono je brzy říkat, musí to být pregnantně herecky. Ono je brzy říkat, jako tak to musí, srozumíte. Ale nesmí zase to být násilný, jakože je vidět, že se soustředíte jenom na to. Tak zkuste, prosím, tak co vám to dalo, že jste vyhrála mis? Se vás zeptali asi v polovině rádií a televizí. Já doufám, že mi to ještě hodně přinese. Já vám nerozumím vůbec, ale... Vy říkáte, já doufám, že to ještě přinese. Řekněte mu pregnantně, spím ráda s tabletem. No to já vám dávám zdarma takovou přípravku jenom, jo. Ale zkuste to. Dobrý. Tak co vám dalo to, že jste vyhrála mis? Mě čeká ještě moderátorský kurz, tak já doufám, že se to tam naučím. No a neříkejte moderátorský, musí to být moderátorský kurz, tam jsou ty dvě k. Tady pan Vodvárka? Je, dobrý. Moderátorský kurz. Já jsem slíbila od Teresky Zkoumalové, která vyhrála druhé místo, že vás mám pozdravovat. To je bomba. To mění úplně situaci. A v tom případě řekněte pregnantně. Pregnantně. Tak už to asi neřeknu. Neřekněte, řeknete, řeknete. Tak. Já vám pomáhám, jako já jsem pregnantně. S vámi. Pregnantně. No, a je to. Nějak. Ne, nějak. Nějak jsem to dobře. Zvládla. Řekla jste to dobře. Já tak děkuji. Aha. Jde o pár hodin u mě a bude to dobrý. Gabriela Franková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadlárka nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.